Zdravím všechny frontendisty, blízké i vzdálené. Budu vám povídat něco o DevStacku. Já jsem se k tomu tématu dostal tak, že mě organizátoři tady tohohle z toho meetupu brněnského, jestli bych nemohl prozradit něco o svém DevStacku a trošku ho ukázat. Popravdě musím se přiznat, ještě před 14 dněma jsem ani nevěděl, že nějaký DevStack mám, nevěděl jsem, že to může být pro někoho zajímavé. Ukázalo se, že nějaký můj repozitář, kam jsem si odložil kus kódu, abych, když zakládám nový projekt, nemusel to vždycky vymýšlet znova, takže se organizátorům zalíbil a že vlastně ta sada nástrojů, které tam mám, že se dají považovat za DevStack. Tak já jsem na to kývnul s tím, že vám povím, jaké nástroje používám, ale mám v plánu trochu tematicky lehce odbočit a povědět vám ještě něco navíc. Tak začneme tím, že vám ukážu ten repozitář, který teda byl zajímavý, nachází se na GitHubu. Je to asi tedy frontendový DevStack, nevím, jak moc je plnohodnotný. Název repozitáře je ES6 Boilerplate, to protože vzniknul v době, kdy bylo moderní používat ES6 tehdy nově, nic novějšího ještě nebylo, to bylo v roce 2015. A tak jsem tedy sestavil dokupy nějaké nástroje, které se mi hodily, když jsem dělal frontendové projekty. Ty nástroje jsou TypeScript Compiler, program TSC, který používám, když píšu z TypeScriptu, tak aby mi z toho udělal JavaScript. Pak je tam nástroj Rollup, který jednotlivé JavaScriptové soubory umí zmuklat dohromady za předpokladu, že jsou psané pomocí ES modulů, tak on z toho umí udělat jeden, anebo teda více nějakých výstupních bundlů, balíčků. Potom je tam Google Closure Compiler, který pravděpodobně jste o něm někdy slyšeli, jako pro nástroj, který se používá pro zmenšování, minifikaci. Tak tohle to možná může být pro některé z vás novinka. Žádný z těch nástrojů na téhle straně, na tomhle slajdu asi vás úplně neohromí, ale zrovna ten Google Closure Compiler je zajímavý tím, že krom minifikace kódu umí taky transpilovat a automaticky podle využití v kódu doplňovat polyfily. Na to většinou jsme byli navyklí používat Babel, a protože Google Closure Compiler to umí úplně stejně dobře a bez tak ho v rámci těch nástrojů tam mám, tak mi přišlo dobré ho k tomu využít, protože díky tomu se dá celý ten Babel úplně vyhodit. On ten Babel je za prvé poměrně pomalý a za druhé docela velký, objemný a má spousty různých pluginů a nastavení a Google Closure Compiler tohle dělá sám od sebe. No a když je to frontendový DevStack, tak k tomu teda patří ještě něco na CSS. Já jsem navyklý psát Less, protože jsem ze staré školy. Je to nějaká historická setrvačnost, tak k tomu ještě používám ten Less.js, který z toho kompiluje styly. A to je k tomu DevStacku asi všechno. A za zmínku tam stojí to, že ty jednotlivé nástroje, čtyři, které jsem tady předvedl, to jsou nástroje, které umí dělat přesně jednu věc. Takové mně se líbí. Odpovídá to konceptu, kterému se říká Unixová filozofie, make each program do one thing well. Tedy každý ten nástroj je specifický pro jeden účel, když máte kladivo, máte ho proto, abyste zatloukali hřebíky, když potřebujete řezat prkna, vezmete na to pilu a tak podobně. A tohle je šikovné, protože ty nástroje nejsou zbytečně nabubřelé, chytré, dělají jenom to, co po nich chceme. A my je potřebujeme nějak řídit dohromady. U těch jednotlivých nástrojů jako kladivo a pila to odpovídá bandě řemeslníků, kterou si pozvete a k ním budete potřebovat nějakého předáka, který řekne, ty budeš tady mlátit kladivem a ty budeš pracovat s krumpáčem a ty s lopatou. Říká se tomu orchestrace a koordinaci těchto z těch jednotlivých nástrojů můžeme dělat na spoustu způsobů. Dneska večer tady zaznělo řada různých orchestračních metodik, ať už jsou to shellové skripty, skripty v npm run, tedy v package JSON, konfigurace pro browserify, konfigurace pro webpack, konfigurace pro Google, parcel a tak dále. Těchto z těch orchestračních mechanismů je kolem nás hrozně moc. A téměř všechny jsou imperativní, jsou to imperativní nástroje. Když říkám imperativní, musíme to trochu vysvětlit, co to znamená, co si předtím představujeme pod tím. Ten imperativní build, já jsem si ho tady dovolil popsat v pseudojazyce, který možná připomíná, co já vím, třeba PHP, tím, že jsou tam dolary. A dovolil jsem si ho tady předvést na abstraktní úloze, jak se dělá třeba, co já vím, vepřová s knedlíkem a se zelím, že vy v rámci té orchestrace využíváte služeb těch jednotlivých poskytovatelů, toho kladiva a pily. To jsou bílý znaky tady na tomhle z tom slajdu. A říkáte, kde se berou ty jejich suroviny, potřebujete nejdřív z toho prasátka nařezat plátky a pak je potřebujete uvařit. A to vy neumíte, nevíte, jak se to vaří, ale máte k dispozici někoho, kdo vám to uvaří. A když na řádku dva vytváříte knedlíky,
tak potřebujete celou řadu surovin, některý zase musíte od někud získat. A vy řeknete, musíme vzít nejdřív to kuře a z toho kuřete nějak získat vajíčko. To se pak smíchá s dalšíma věcma, všechno se to hodí do mixéru. A pak se to ještě pomixuje a tak dále. Takže my jsme tady v režii toho předáka ve většině těch orchestračních nástrojů a říkáme, teďka potřebuju udělat tady JavaScripty. Udělat JavaScripty znamená, že se nejdřív musí vzít TypeScript a pak se z toho udělá JavaScript a pak se z toho JavaScriptu udělá jiný JavaScript, ještě nějaký lepší, menší, co já vím, a pak se to ještě rozdělí, někam se to kešuje a pak se zase dělají obrázky. A vy jste v režii toho, kdo ví, kdy se co má dělat, máte nad tím takovou kompletní kontrolu. To je to, čemu se říká imperativní build. Přívlastek imperativní známe i z programovacích jazyků. Máme imperativní jazyky, kde přesně říkáte, teď sečti dvě proměnné, ulož to tamhle, pak s tím něco dělej. Otázka je, jestli na to umíme nahlížet také jinak, na ten build. Tohle je například náhled na build, který jsem představil o dva slidy dřív. To jsou ty moje čtyři hloupoučké základní nástroje pro frontendový vývoj. A jsou tady ukázány ve formě orientovaného grafu, který naznačuje závislosti toho, jak jednotlivé soubory a nástroje mezi sebou závisí, který je potřeba k čemu. Úplně vlevo je NPM, protože bez NPM si dneska, jak se říká, ani nevrznete. A takže, abychom mohli mít LESS a TSC a Rollup a GCC, to není GNUC Compiler, to je Google Closure Compiler, tak abychom je mohli mít, potřebujeme NPM. A potom tam úplně nahoře potřebujeme mít ten LESS Compiler a k tomu potřebujeme mít soubory s příponou LESS. Z toho dohromady vzniká app.css, to je obsahem toho mého devsteku. A podobně to jde i dál, i tam ten TypeScript compiler a tak dále. Takže tohle je odlišný pohled na build proces. Tady se na něj díváme jako na orientovaný graf. Jestli třeba nejste tak úplně vývojáři, jenom vás zajímají technologie, jaké věci kolem nás máme, tak tady mám ještě ilustraci, jak to samé funguje s tou vepřovou knedlíkem se zelím. Je to úplně stejná pohádka. Ten výsledek, který je úplně vpravo na talíři, taky vzniká celou řadou různých procesů. Ty procesy jsou v grafu naznačeny pomocí čar s šipkama. A každý ten proces má u sebe zdroj a cíl. Nahoře vidíme prasátko jako zdroj pro proces s nožem. A cílem toho je flákota masa. A teďka, když se na to díváme takhle, na ten orientovaný graf, tak možná začínáte tušit, kam směřuju v tom, co vám chci ukázat. Že ten build proces je z definice orientovaný graf, protože my dobře víme, jakým způsobem má postupovat. Umíme popsat, které jeho kroky potřebujeme docílit a víme, v jakém pořadí. A programátoři, kteří jsou navyklí pracovat v imperativních jazycích, tak mají ve zvyku i ten build proces pojmout jako programátorskou úlohu. Já si naprogramuju, kdy se co bude dělat, mám to ve svojí moci, protože těm nástrojům vládnu. Ono tohle funguje docela rozumně do určitého měřítka. A od určitého měřítka už to začíná být trochu oprus, držet v hlavě celý ten systém toho, kdy se co má dělat, v jakém pořadí a ze kterých souborů vznikají které a jestli se mají kešovat, protože je to důležité, anebo je to nějaký mezivýsledek, který se pak může smazat a tak dále a tak dále. A ty imperativní nástroje, které já jsem předváděl, tak umíme jít stranou úplně jako filozoficky. Nemusíme hledat novou technologii, nemusíme hledat nástroj, který je napsaný v nějakém rychlejším jazyce, anebo má víc pluginů, a nebo má víc feature, který se do něj dají zapnout a víc parametrů například ve řádce. A můžeme jít jinou stranou, jaksi filozofickým způsobem. A tak vám si ještě představit, co já používám pro orchestraci těch svých projektů. S tím, že se záměrně snažím, aby to bylo odlišné filozoficky a ne technologicky. A používám program Make, který vzniknul v roce 1976, což je o rok starší než Charta 77. A často, když někomu řeknete Make, tak on řekne jasně, Make znám, to jsem si musel jednou v životě nainstalovat, když jsem chtěl přeložit kus kódu v C++. To je proto, že hold v roce 76 se Make používal povětšinou pro překládání takovýchhle věcí. A Make není žádný gulp, ani webpack, ani nic jiného, protože on neumí pracovat s JavaScriptem a neumí pracovat s obrázky v SVG a podobně. Make je nástroj, který nám definuje a koordinuje větší množství malých úloh, u kterých my jsme schopni popsat mezi nimi nějakou formu závislostí. A nechceme řešit, kdy, v jakém pořadí a která z těch úloh se má řešit.
Make je poměrně univerzální nástroj. Není šitý na míru nějaké konkrétní úloze. Nemusíte s ním pouze překládat kód v C-čku. Nemusíte s ním jenom z TypeScriptu dělat JavaScript. Dá se použít například pro frontendový vývoj. Chci ukázat, jakým způsobem a co to vlastně znamená, že ten filozofický rozdíl. Tak když na ten build budeme nahlížet deklarativně, nebudeme se dívat imperativně, teď udělej tohle, ale deklarativně. Tak když máme projekt větší, tak jeho graf, ten orientovaný, co popisuje závislosti a procesy, je větší a větší, roste. Přestává být triviální. Když se na něj podíváte, tak už hnedka v tom nevidíte ten start a cíl. My umíme graf zjednodušit, umíme ho zapsat jako něco jednoduššího. Grafy se dají ukládat, serializovat různými způsoby a pro nás je zajímavé zapisovat graf jako množinu trojic. Jestli jste se někdy setkali s formátem RDF, který byl populární kolem roku 2003, kdy žili buzzwordy jako semantický web, tak tehdy se RDF hodně používalo. A RDF je jazyk pro popis orientovaných grafů. A používá k tomu definici grafu jako množina trojic, kde každá trojice je definovaná jako cíl, zdroj a způsob, jak se ze zdroje k tomu cíli dostat. A to je zároveň základní stavební kámen toho nástroje Make. Já tady použiju zpátky obrázek s vepřovou, s knedlíkem, se zelím a jednu takovou trojici jsem zvýraznil červeně. Celý ten graf si můžeme představit jako posloupnost trojic. První trojice je z prasátka lze vyrobit maso pomocí nože. Takových trojic bychom tam našli spoustu a bylo by jich jistě spousta větší množství, než kolik bychom uměli naraz si představit. Ale každá z nich sama o sobě je triviální. Je jasné, že z TypeScriptových souborů umíme vyrobit JavaScriptové soubory pomocí procesu pusť program TypeScript compiler. Podobně umíme z jednotlivých JavaScriptových souborů následně vyrobit aplikační balíček pomocí procesu pusť program rollup a tak dále a tak dále. A takže my můžeme ten build nechápat imperativně, teď udělej tohle, ale deklarativně, kdy neříkáme, kdy se co děje, ale můžeme popsat, jaké všechny procesy k tomu buildu potřebujeme. Stačí někde vyčíslit všechny trojice, které náš graf popisují. Řekneme vždycky, jak z x vyrobit y nějakým procesem p. Například, když x je zdrojový soubor v TypeScriptu, y je transpilovaný soubor v JavaScriptu a proces p je tsc. Tak ten nástroj Make pracuje na úrovni takových trojic. My mu v konfiguračním souboru řekneme, jaké všechny trojice v našem projektu existují. A o víc se nestaráme. Pak jenom pustíme ten Make a on si v paměti z těch trojic sestaví graf. Projde si celý ten graf a podívá se, které z těch procesů je potřeba pustit a v jakém pořadí to bude. A když tady píšu nutné procesy v nutném pořadí, tak to musím upřesnit, které procesy jsou nutné. To jsou ty, kdy y neexistuje. Připomínám, že y na prvním řádku, to je ta strana orientované hrany s šipkou, tedy cíl. Takže buď ten cíl neexistuje, a nebo je ten cíl starší než x, jeho zdroj. Možná by bylo obratnější napsat, že to x je novější než ten cíl. A pokud máme novější zdroj než cíl, tak musí ten proces p, který je spojuje, být spuštěn. No a co se týče pořadí, tak je jasné, že takovým grafem, jako je třeba výroba vepřové s knedlíkem a se zelím, musíme postupovat intuitivně odleva doprava, ale vlastně to znamená, že potřebujeme v tomhle tom grafu, v tom stromu postupovat od listů směrem ke kořenu. A tohle to za nás Make umí vyřešit, najít a zjistit, v jakém pořadí se ty procesy musí pouštět a zároveň také dobře ví, které ty procesy, které ty trojice lze paralelizovat. A takže tady je vidět, že zatímco z prasátka pomocí nože děláme flákotu, tak stejně zároveň můžeme přece ze slepice nechat vyrábět vajíčko. Jestli jste někdy vařili, přesně takhle to funguje. Teda ne úplně přesně takhle, ale zhruba takhle. Je tam prostor pro paralelizaci. Já se s tou paralelizací nechci úplně zaobírat, chci, aby ji někdo vyřešil za mě a řekl, zatímco se něco odehrává, něco jiného, co na tom není závislé, může probíhat zároveň. Tohle dělá Make sám od sebe za mě. Všechny trojice, o kterých je garantováno, že mohou proběhnout paralelně, umí vykonat paralelně a tím pádem mnohem rychleji. Ten make je konfigurovaný souborem, který se nazývá makefile a obsah toho makefile jsou takové zvláštní řádky, které obsahují typicky dvojtečku. A je to vždycky dvojice řádků. Na prvním říkáme, jak vypadá závislost. Před dvojtečkou je cíl, za dvojtečkou je zdroj. A na dalším řádku, odsazeným tabulátorem, je proces, který z toho zdroje vyrobí cíl.
My bychom teoreticky mohli psát makefily pomocí emotikonů, i když v praxi tam místo nich většinou píšeme jména souboru. A takže já ve svém makefilu mám například dva takové recepty, dvě trojice mého orientovaného grafu. Na řádku jedna je vidět, že pokud by náhodou někdo potřeboval soubor style.css, tak k tomu bude potřebovat soubor style.less. Mezi nimi můžeme zkoumat, jestli jeden z nich je novější a pokud ten vpravo je novější, pak je nutné pustit proces na řádku 2, který pustí kompilátor less.c a ze zdroje vyrobí cíl. Nezávisle na tom, druhá trojice v mém grafu říká, že kdyby náhodou někdo potřeboval mít soubor app.js, tak k tomu potřebuje zdrojový app.ts a TypeScript compiler. Dost možná někde dál v tom makefilu se také dozvíme, že ten app.js je zdrojovým souborem prerekvizitou pro nějaký další proces. To mě teďka úplně nezajímá, já tady ukazuju malý výsek toho, jakže ten makefile funguje. Ten make a jeho konfigurační soubor se dá používat jako univerzální švýcarský nožík pro orchestraci procesů, které vůbec nemusí souviset s vývojem webových projektů. Možná se vám často stává, že potřebujete soubory, které jsou ve formátu MD, převádět do PDF. Z Markdownu chcete dělat prezentace, třeba k tomu používáte Pandoc. Pandoc je nástroj, který tohle z toho umí s tím, že používá mezivýsledek ve formátu TeX. Takže potřebujete proces, který vám nejdřív z Markdownu vytvoří TeX a druhý, který vám z TeXu vytvoří PDF. A nebo třeba máte rádi orientované grafy, tak jako já jsem ukazoval na předchozích slidech a popisujete je ve formátu DOT a potřebujete z nich generovat obrázky SVG. Tak proč tento proces nepopsat jako sadu trojic a nechávat ho pouštět pomocí makeu? Proč bychom to chtěli dělat? No protože make, a to jsme se tady před chvilkou dozvěděli, pustí pouze ty procesy, které jsou nutné. Takže když já změním některé zdrojové soubory a ne všechny, tak make spustí pouze ty procesy, u kterých ví, že došlo ke změně těch zdrojových souborů. Mají totiž novější čas. A zároveň mi je make pustí v takovém pořadí a tak paralelně, jak nejlépe to jde. Využije všechny procesory a vlákna mého počítače, aby celý ten graf prošel co nejrychleji je to možné. A takových úloh, které já bych chtěl používat pomocí make, může být více, kombinování obrázků do obrázkových spriteů, generovat ze zdrojových souborů dokumentaci nebo sitemapu a vlastně cokoliv dalšího, kdy ten celý proces můžeme popsat jako orientovaný graf. Mám tady ukázky několika takových projektů a konfigurací pro make, které používám já ve svých projektech, abyste mohli se podívat, jak to vypadá, jestli třeba ten konfigurační soubor není příliš nečitelný, objemný, komplikovaný a srozumitelný. Zároveň bych tedy shrnul výhody toho makeu. Je to nástroj, který je prověřený léty, těžko v něm dneska naleznete nějakou zásadní, ještě nenalezenou a neodladěnou chybu. Samozřejmě má nějaké také nevýhody, o tom ještě budu mluvit, ale je rozhodně otestovaný. Make je většinou out of the box dostupný na většině platform, typicky už ho máte nainstalovaný na svém počítači a pokud ne, tak ho tam umíte snadno dostat. Jeho výhodou jsou zejména inkrementální rebuildy a paralelizace. On, když mu ten graf popíšeme korektně, když ho nezneužijeme pro imperativní build, ale když využijeme té deklarativní schopnosti jeho konfiguračního souboru, tak při změně se dotkne pouze těch souborů, u kterých je to bezpodmínečně nutné. A my se o to nemusíme starat, on to udělá sám, on to z těch trojic pozná. A paralelizace, on ví, kdy které věci lze dělat zároveň. Nevýhody. Make se už obtížně používá na Windows, protože je to nástroj, který pochází ze světa Unixu, takže je snadno dostupný na každém Linuxu, je snadno dostupný pro macOS a na Windows to může být trochu komplikované. Vzniknul v roce 1976 a od té doby trpí chronickými problémy se soubory, které mají v názvu mezeru. Je to proto, že mezera je hold významový znak v jazyce toho konfiguračního souboru a takže když máte v souborech mezeru v názvu, tak to může dělat obtíže. No a pak samozřejmě řada lidí považuje make za obskurní technologii, protože je mnohem starší než oni sami a není napsaný JavaScript. Já jsem si to úplně nevymyslel, to, co vám tady říkám, není nějaká moje úchylka soukromá. Na webu umíme najít celou řadu různých článků a přednášek o tom, že vlastně používání nástroje make pro frontend je docela běžná záležitost. Dovolil jsem si tady vytáhnout, čas od času se objevují nějaké zajímavé články, nahodile. Tady mám konferenci JSConf EU v roce 2014, kde jsem přímo na té přednášce byl. V roce 2017 hezký článek, teďka nový z roku 2020 na dev.tu a tak dále.
Tak kdyby vás náhodou tyhle ty věci s tím, jakým způsobem jednotlivé úkoly, nejenom frontendového devsteku, mohly koordinovat pomocí Make, zaujaly, tak si o tom můžete něco přečíst. Za mě je to asi všechno a jestli jsou nějaké otázky, teď je rád zodpovím. Ty ten Make používáš i dneska jako reálně? Ano, jako reálně. Používám ho pro soukromé projekty a používám ho pro všechny projekty v práci. Seznam.cz mám pod palcem zhruba 10 různých služeb a všechny ty jejich frontendové buildy jsou řízeny jedním nebo více Makefily. OK. Jak se... Neber to teďka jako špatně, protože já jsem celkem mladší ročník a tím nechci říct, že ty jsi starší, ale jak se na to tváří vlastně tvý jakoby, podřízení nebo ty lidi, kteří s tím pracují, nevadí jim to nebo mají s tím nějaký problém? Tak děkuju, to je dobrá otázka. Může se stát, že prostě ta technologie bude příliš obskurní a když tomu přijde nějaký nováček, tak z toho bude zmatený. Bohužel na tohle se obtížně odpovídá, protože v Seznamu pracuju v týmu lidí, kteří jsou povětšinou poměrně staří, jsou moje věková kategorie, máme na dveří do kanceláře obrázek s dinosaurem, a takže mám pocit, že u nás, zrovna tam v týmu, kde pracuji já, Makefile těžko jako někoho zarazí nebo zaskočí. Čas od času se stane, že přijde někdo mladší a tak asi je to otázka zájmu, ochoty přistoupit na technologii, která někde funguje a je osvědčená. Přirozeně, kdyby se ukázalo, že nám to nevyhovuje, tak bychom třeba výhledově přišli na něco dalšího. Fór je v tom, že v Seznamu většina projektů není čistě frontendových, ale zahrnují ještě nějaké komponenty, které pracují na různých úrovních backendu. A tím pádem i třeba zahrnují nějaké procesy s kompilací, s distribucí knihoven a podobně, kde používání toho Makefilu je jako tradiční řešení problému. Takže já bych spíš řekl, že u nás tam ten frontend do toho se jako navalil jako nějaká novota a ukázalo se, že vlastně to, co fungovalo dřív, pro něj může fungovat úplně stejně dobře. Pak je tady otázka, jestli přednášíš ještě na ČVUT, jestli přednášíš o JavaScriptu a jestli řešíš tam i nějaký devsteky nebo právě Make, o kterém jsi mluvil? Tak na ČVUT mám v zimním semestru, to je ten, co teďka začíná, tak tam vedu cvičení. Tam vedu cvičení předmětu o webových aplikacích, kde je tolik nových informací pro posluchače, kteří přichází principiálně jako nepolíbení technologiemi do školy, jsou to prváci, že tam není prostor pro nějaký devstek, a ještě abychom jim lámali hlavy tím, jaký nástroje si kde mají pustit a proč ne. Tam je toho příliš mnoho pro začátečníky, než abychom se tomu věnovali. V letním semestru se potom věnuju předmětu, kde přednáším přímo o JavaScriptu, o nějakých pokročilejších partiích. Tam je tomu toolingu trochu věnováno, ale jenom málo. My bychom tam rádi studentům pověděli co nejvíc o JavaScriptu a co nejméně o všem ostatním. Takže ty přednášky jsou tam koncipované tak, aby se stihlo maximum z JavaScriptu. Většinou zbyde jedna volná, studenti si hlasování vybírají, co je zajímá. A občas je o tom toolingu něco zajímá, ale typicky se dostaneme akorát k používání NPM, protože samo NPM je natolik silný, magický a složitý nástroj, že už jenom pochopit to, jak správně se s ním pracuje a co se stane, když máte do sebe několik zanořených adresářů, které obsahují node modules, co se vlastně děje, je tak složitý, že víc než jednu přednášku nemá smysl tomu věnovat. A jasně, na to mě napadá vlastně takový ten typický obrázek, jak vypadá černá díra, nebo jak vypadá černá díra, jak vypadají node moduly. A ještě mě napadá, když jsi říkal teda o a vysoké škole nebo ČVUT, JavaScript je tam na nějaké úrovni dnešní ES6 nebo 7, 8 a tak dál, nebo je to takový ten old school, který si i já pamatuju ze školy? Tak, zase se to liší v tom předmětu teďka zimním, který je letem světem o tom, jak se vyrábí web, tam se JavaScriptu věnujeme minimálně, tam se snažíme zatajit, že vůbec existují nějaké verze, protože tam je tolik nových technologií pro studenty v prváku, že by to akorát je mátlo. Takže tam jsme rádi, že vůbec nějaký JavaScript je. Ten, co se tam používá pro to, abychom zkontrolovali formulář před odesláním, je většinou natolik triviální, že v něm není prostor pro to využívání nějakých pokročilejších verzí, takže tam je to jedno.
A v letním semestru předmětu, který se věnuje čistě JavaScriptu, samozřejmě verze toho JavaScriptu využíváme. A tam to funguje tak, že zhruba na druhé přednášce studenty seznámíme s tím, že jak probíhá standardizační proces toho JavaScriptu a že je na nich, která verze je pro ně zrovna lákavá, že máme k dispozici natolik chytrý tooling a nástroje, které nám dovolují dodat tu požadovanou funkcionalitu i do starších prohlížečů. Takže tam vlastně necháváme studenty, ať si vyberou, jaká verze pro ně připadá v úvahu, akorát samozřejmě musí pak se naučit, jak ji ztranspilovat tak, aby to fungovalo v přiměřené množství prohlížečů. No a mě ještě teda napadá úplně poslední otázka, taková trochu zákeřná. Co třeba, když jsme tady nakousli na začátku jQuery, tak dostává se vůbec na vysoké škole nějak jako dneska k tématu jQuery? Ne, vůbec, ani trošku. Studenti to nepotřebujou. Ukazuje se, že všechno, co je v jQuery, nebo téměř všechno umíme v prohlížečích udělat, aniž bychom potřebovali libovolnou jinou knihovnu. Není to tak, že bychom jQuery vytlačili nějakým jiným cleanem, jo? Že to, co jQuery poskytovalo, už je prostě dneska pasé. jQuery fungovalo jako most v dobách, kdy každý prohlížeč měl jiný tvar a jiné schopnosti a ty doby už jsou dávno za náma. Dneska se jQuery používá zejména z důvodu historické kompatibility, kdy v projektu je použitý nějaký plugin, který tam dělá super krásný karusel a kvůli tomu tam potřebujeme mít jQuery. Ale pro nový projekt, jakože studenti v rámci předmětu vytváří nové projekty, je jQuery potřebný úplně, úplně minimálně, spíš vůbec. A studenti se učí právě ty důvody, proč už jQuery není potřeba, vědí, jak cross prohlížeč udělat XML HTTP request a že vlastně to funguje všude úplně stejně a tak dále a tak dále.